Někdy stačí úplná maličkost a svět je vzhůru nohama. Rádio, prosím, natáhni mi midazolam dormikum dvě ampule. To vypadá to, že pravděpodobně už asi bude doprava odklojená u bývalý plech arény. Dobře, rozumím. Dva kamarádi, prázdninový výlet na motorkách. Cesta příjemně ubíhala, stačila ale drobná nepozornost. Následoval rychlý manévr před autem v těsné blízkosti a podjetí kola, po kterém se motocykl ocitl až příliš blízko svodidel. V tuto chvíli už nešlo dělat vůbec nic, jen doufat. Motorkáři jsou nejohroženější účastníci dopravních nehod. A motorkáře, na rozdíl od řidiče vozidla nebo jeho spolujezdce, chrání pouze jeho oděv. A to v případě dopravní nehody může mít vážné následky. Od vážných poranění dokonce po smrt. Jenom za loňský rok zemřelo 91 motorkářů, třetina z nich vinou automobilistů. Motorkář, usedající na svůj stroj a vyrážející na silnice, musí mít na paměti, že jeho osud neleží jenom v jeho rukou. Pro motorkáře je daleko obtížnější sledovat provoz kolem sebe a fyzicky náročnější reagovat na nečekané situace. 6 z 10 automobilistů uvádí, že před nárazem řidiče motocyklu vůbec neviděl. Přehlédnutí motocyklisty řidičem automobilu je nejčastější příčinou střetů motorky s automobilem. Řidiči často špatně odhadují vzdálenost a rychlost motocyklu. Předjíždějí ho s nedostatečným odstupem, či ho přehlédnou ve zpětném zrcátku. Při letmém rozhlédnutí na křižovatce pro ně může být jednostopé vozidlo často neviditelné, když se schová do mrtvého úhlu nebo do slepé skvrny. Málo řidičů s ní počítá. Přitom platí, že pokud se v daný moment nedíváme na silnici oběma očima, může nám kvůli slepé skvrně část vozovky, třeba právě s motocyklistou, snadno zmizet. Někdy stačí jen zaclánějící hlava spolujezdce a může dojít k fatální nehodě. Nedání přednosti na křižovatce, přehlédnutí motocyklisty při předjíždění či otáčení, to jsou nejčastější příčiny smrtelných nehod. Smrtelných pro motocyklisty. Motocykl má rozhodně delší brznou dráhu, takže to, co řidič automobilu ubrzdí velmi lehce, může být pro motorkáře problém. Automobilisté si často neuvědomují, že motocyklisté se musí vyhnout nečekaným překážkám, které si sám automobilista vůbec neuvědomí, například poklop od kanálu. Motocyklista může udělat hodně pro to, aby byl na silnici vidět. Některé věci ale nemá ve své moci. I zdánlivě drobná kolize tedy může být fatální. Prázdninový výlet v tomto případě skončil v nemocnici. Osudný automobil pokračoval v cestě nerušeně dál. Co oko nevidí, srdce nebolí. A oko může člověka snadno zradit, pokud nevěnuje světu a provozu kolem sebe dostatečnou pozornost. Ty to zvládneš, CZ.